No a nejdeme se s na tu loď? Ale já už jdu. Takže čau, já už tam jdu. Ne, počkej. Hej, počkej, já potřebuji taky. Jasně. Tak já už jdu. Tak jsme tady, no to nás. Tak jsme tady. Tak teda jdeme nahoru. Tak pojď, vylez to. Tak pojď, no to je krásný výhled náhodou. Tak já Pojď, jdu. kámo. Tak pojď, jdu na tu loď. No, je krásná náhodou, to jsem vůbec nečekala. Tak jdeme do svých kajut teda. No to jo teda. Náhodou jsou teda pěkné. No, docela jo. Ne, radši bych tu loď potopil, protože není vůbec hezká, takže ji potopím. Sice je tahle loď pěkná, ale jak jsme se zastavili, není dobré, protože někdo by nás mohl dohnat, takže je to velice špatné. Tak a teď jdem tu loď zničit. Ježiš, tahle loď se vůbec skoro ani nedá ovládat. To je hrozný prostě. Mně se nezdá, zdá se mi, jak by nás někdo pronásledoval. Měl bych to jít říct kapitánovi, aby byl informován, protože se mi zdá, jak by nás někdo sledoval. Takže jdu to říct kapitánovi. Kapitáne, kapitáne! No, co se děje? No, já mám takový pocit, jak kdyby nás někdo sledoval a že nás chce jako někdo potopit. Tak jestli byste mohl zavolat na velitelství a poslat tady nějakou loď, která by nás mohla zachránit. No dobře, zavolám na velitelství a zeptám se, jestli nám pošlou nějakou loď, která by nás mohla chránit. Dobře, děkuju. Halo, velitelství, tady SS Fast. Hlásíme, že prý jeden, že se mu zdálo, že někdo sleduje, tak prosím, pošlete nějakou loď, která nás bude chránit. Dobře, posíláme. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou.
Nikdy jim šel pomoct, tak to je budeme muset potopit velmi rychle. Haha, tak jdu ho potopit. Tu loď, která chrání, tu loď, kterou chci potopit já. Haha, a teď už je nikdo nebude chránit. Hahaha. Kapitáne, loď se potápí. No, to ano, to já vím. No, takže pojďte se mnou rychle do záchranného člunu. Dobře, jděte zatím do toho záchranného člunu, já za chvilku za váma přijdu. Dobře, děkuju. Tak já už do něho jdu. Dobře, tak já za váma za chvilku přijdu. Děkuji. Tak už jsme tady. Myslím si, že teď už jenom až se to udělá, tak bychom se mohli to už odjet. No za chvilku to až se to spustí, tak bude to v pohodě. Dobře. Jo, jupi.